Filmové novinky na českých plátnech. Připravil David Langer. Hi, Barbie. Hi, Ken. Come on, Barbie, let's go party. Ahoj, Barbie. Můžu se večer stavit? Do českých kin přichází akční hraný film založený na populární řadě hraček o Barbie a o Kenovi. Skvělý. To je ten nejlepší den. Fakt nejlepší, tak jako včera, zítra a každý den od teď až na věky. Dokonalá Barbie se v dokonalém růžovém světě tak trochu porouchá. Spolu s Kenem je vyhoštěna z Barbie Landu. Opouští tak pro oba dva známé místo a vrhají se spolu do neznáma v podobě skutečného světa. Co se děje? Proč na mě tak koukají? No jo, zírají i na mě. Pokud milujete Barbie, je to film pro vás. Pokud nesnášíte Barbie, pak je to film také právě pro vás. Barbínami si nehrajeme už od 5 let. Ve filmu Barbie hrají na Oscara nominovaní Margot Robbie a Ryan Gosling jako Barbie a Ken. Barbie, ve skutečném světě, to není možné. Jestli tohle praskne, může to světu způsobit velké problémy. Byla by to